Milá ženo, už tě nebaví, jak se pokaždé rozjedeš, snažíš se uspět, ale podvědomé bloky tě zastaví v rozletu? Třeba prodáváš, máš prodej jeden, ale ne 20? Nic se neděje. Moje jméno je Sandra Vojvode a ráda bych tě pozvala do třídenní EFT výzvy zdarma. Spolu se totiž podíváme na ty bloky a limitující přesvědčení, které ti brání v tom, dosáhnout tvých cílů. Podíváme se na ně pomocí metody EFT. Spolu se sejdeme večer na Zoomu, buď v 7 nebo v 8 večer, pondělí až středa. Začínáme v pondělí 23. ledna a spolu ty bloky propustíme. Jemně, něžně, hravě. Budu se na tebe moc těšit. Link najdeš pod videem a uvidíme se ve výzvě. Měj se krásně a ahoj.